vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Milí lvi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho siderického kompasu na měsíc květen. Já vám v něm vytáhnu jednu bonusovou kartu na léto, která bude představovat pohyblivý bod, k kterému vlastně tak nějak všichni směřujete a který je pro každého z vás umístěný trošičku někde jinde v tom období léta. Tak doufám, že jste zvědaví stejně jako já. Že vám díl míchat. Hmm.
Iniciace strachem, to je to první, co mě napadá. Iniciace strachem, protože jako ústřední kartu máme Lunu, mistrni v iluzích. Pro mě je to velmi silný zástupce energie Merlina, tedy té energie, která nás konfrontuje s vlastními strachy, s tím, čeho se bojíme nejvíc. Ale zároveň to ukazuje na to, že naše strachy jsou v skutku přehnané. Přehnané, naddimenzované. A na druhou stranu, když se konfrontujeme se svými strachy, vzroste v nás mnohem, mnohem větší láska k sobě samému. Takže my se zbavíme vlastní ošklivosti tím, že přijmeme své stinné stránky, že přijmeme víc té lásky. Je tady velmi silná linka tato. A proč? Yoni lingam těhotenství. Takže pro mnohé z vás, lvy, tady je informace o těhotenství, takže mnoho z lvic otěhotní a mnoho z lvů oplodní. To je tu hodně silné. A potom samozřejmě tato linka je podpořena tou lunou, tedy přijímáním, schopností přijmout. A je to podpořené i veleknězem, rodinou, pospolitostí. Jako, je tady nějaká představa. Nevypadá to, že by to bylo neplánované. Mně přijde, že tady dochází k nějaké dohodě a ta dohoda je založená na tom, než nám dojdou síly. Dáme do toho všechno a pokusíme se o stvoření toho potomka. Je to hodně směřované tímhle směrem, ten výklad musím říct. A jediné, co jde proti tomu, jsou tak nějak, takhle tyhle dvě karty. Ta tu ještě stojí tak jako bezprizorně, ta hvězda. A tedy ty karty, které proti tomu stojí, je kariéra, je mnoho práce, je určitá odpovědnost, ale dá se to vidět tou optikou, že to překáží. Dalo by se to vidět, ale i jinak. A proč? Protože ten velekněz je vlastně jakýsi myšlenkový koncept. Vzniká to v mé hlavě. Já si dělám představu o tom, že chci dítě. Ne nikdo jiný. Já. A vytvářím proto prostor. A když ho v sobě vytvořím, tak pak okolnosti nastanou. Ano, můžu mít strach z toho, že přijdu o svoji pozici v práci, že tím o něco přijdu, o mládí, o krásu. Doplňte si tam všechny svoje strachy, které máte. Tak, a co mi teď přišlo, je, že vlastně hvězda podporuje všechny tyto strachy. Protože na hvězdě máme čarodějnici bez rukou, která se řítí do jiné dimenze skrze červí díru a nemá možnost to řídit, protože je přitahována tou gravitací té díry. Takže je tady přitahování, nemám to pod kontrolou, vzrůstají ve mně strachy, ale strachy jsou iluzorní a já se vlastně ocitám v novém světě. Z jiného úhlu pohledu tyto tři karty, tyto, mi vyloženě asociují cestu. Toto je duše, která se inkarnuje. Tady vidím někoho, kdo se miluje. Pan Rohlíček se tady otřásá nějakým vzrušením. A duše prostupuje kanálem do pozemské roviny. Má z toho obrovský strach. Konec konců neví, kam se narodí. A šup, a je v břiše maminky. Kteří tadyhle spolu, maminka spolu s tatínkem, dali základ tomu životu. Takže se tady ukazuje skutečně hodně silně na to těhotenství, oplodnění. Nicméně musím říct, že to můžeme aplikovat i symbolicky. Že v tom květnu dojde k oplodnění nějakého projektu, nějaké záležitosti. I když bych to vzal po pracovní stránce, může to být tak, že někoho pohltí nějaká firma, nějaká společnost. Může dojít ke sloučení nějakých divizí. Ale všechno je to pod ochranou toho velekněze, takže mně to přijde v naprostém pořádku.
Podíváme se ještě na tu kartu pro léto. Jak nám to rozčísne? K čemu vlastně směřujete? 3. Bytí ve třech. Proč ne? Proč ne? Proč neakceptovat to, že nás může být víc? Proč neakceptovat to, že se můžeme spojit, že můžeme vytvořit novou jednotku, něco životaschopnějšího, něco méně egoistického? Ale také směřujete k určitému konečnému výsledku, který vám přinese radost. Protože, nebo takhle, pocit uspokojení. Tak, už mi dorazil materiál. Už mi dorazil materiál, teď můžu stavět. Tak, konečně cítím sexuální energii. Tak, konečně se můžeme do toho plození toho našeho dítěte pustit. Tak, teď je ta správná chvíle. Teď je ta správná chvíle vlastně. K tomu vy směřujete. A budete to cítit zřetelněji a zřetelněji od toho května a do toho léta. No, zajímavý. Otázka je, co oplodní váš život, co do toho vašeho života vstoupí. To mi tam ještě chodí, že něco vstoupí do vašeho života. Dítě, nastěhuje se k vám maminka, vzdálený bratranec bude potřebovat najednou bydlet s vámi pod jednou střechou, protože si najde práci poblíž. Vaše firma pohltí nějakou jinou menší, ale nebude ji chtít likvidovat, ale bude chtít ji využít. A podobně. Takže tímto způsobem počítejte, že se projeví energie vesmíru v měsíci květnu. Já vám budu přát, aby to bylo ve váš prospěch. Ostatně já z nich mám dobrý pocit, protože ty iluze strachu jsou jenom iluze. No a uvidíme se příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razumová, Lucie Rozloňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Berlichová, Hana Vlchová, Petra Zuharová, Marie Žurková, Kata a Anna, patroni. Děkuji pěkně.